Děkuji Ivanu Bartošovi za jeho práci ve vedení strany, které se věnoval celou řadu let. Díky jeho nasazení mají Piráti a Pirátky reálné zkušenosti z vlády, z krajů, z velkých i malých českých měst. Osobně jsem já jako primátor řídil Prahu v době několika světových krizí, od pandemie covidu po začátek války na Ukrajině. Teď máme před sebou další velký úkol. Piráti ukázali, že chtějí jít cestou jasného liberálního středu. Na nové pirátské vlně vycentrujeme stranu na střed a uvedeme do praxe potřebný balík reforem. Otevřeme se našim voličům a dáme jim jasně najevo, že za nimi stojíme. Upřeme maximální pozornost na jejich každodenní problémy. Od kvality vzdělávání po nesmyslnou byrokracii a zadřenou ekonomiku. Dodáme jim sebejistý ekonomický program, aby oni ani jejich děti nemuseli žít na dluh. Ekonomika by měla být férová, v níž platí smysluplná pravidla pro všechny, bez zbytečné byrokracie a nesmyslných regulací. Není čas přešlapovat na místě. Jdeme na to! Tak hodně štěstí. Díky, Ivane. Co? Dobrý den.